Dobrý den, jsme opět na vrcholu a dobrou hodinku z něj neslezeme. Dnes je 20. listopadu, tak 20. listopadu například 1989 bylo na demonstracích už 500 000 lidí. V roce 1947, 20. listopadu, si britská princezna Elizabeth vzala Filipa Mountbattena z Edinburghu. Myslím si, že ji říkáme Alžběta. U nás má svátek Nikol, Koleta a Oktávě. Katolíci slaví svatého Felixe z Valua, Maďaři Jolána, Noři Halvdana a třeba Švédi Pontuse. A je světový den dětí. Asi je to něco jiného než ten mezinárodní 1. června. Dnes na televizní obrazovce potkáte mimo jiné s estonskou herečkou Lilianou Malkinou a historikem Jaroslavem Šepkem. Před časem navštívila Prahu Natalia Strozzi, 15. pravnučka paní Lízy Giocondové, kterou v 16. století portrétoval jistý Leonardo da Vinci. Pokud nevěříte, vyhledejte internetem. No, Natalia je hlavně majitelka nejstaršího vinařství a usedlosti v Toskánsku a také potomek jednoho z nejslavnějších toskánských rodů. Nejznámější rody v Toskánsku jsou Strozzi a Medici. A to byli vaši nepřátelé. Ano, já pocházím z rodu Strozzi a Guicciardini. Medici považovali rod Strozzi za své úhlavní nepřátele. Aby získali nadvládu nad Toskánskem, tak nás vraždili anebo vyháněli ze země. Kdybyste jel do Versailles, do zámku, tak tam je spousta obrazů našich předků, kteří se stali francouzskými maršály. To jsou Strozzi, kteří bojovali v exilu za Francii proti Medici. Ale jedinou dobrou věc, kterou Medici pro nás udělali, je, že pili naše víno Vernaccia. A navíc Lorenzo Nádherný, jediný hodný Medici, poslal sud našeho vína papeži do Říma. Všechno je oficiálně doloženo, je to historický fakt. No a dnes si užíváme sladkou pomstu, protože Strozzi jsou naživu a Medici v 18. století vymřeli. No tak ale proč máte doma na zdi jejich obrazy? Ano, doma máme rozvěšené jejich portréty. Všichni se nás ptají, proč pečujete o své nepřátele. Naše odpověď je, je to naše sladká pomsta. Mrtví Medici na zdi se musí dívat na živé Strozzi. Donc les Medici qui sont au mur et ils regardent les Strozzi qui vivent encore. A od kdy vymřeli? Poslední byl Gian Gastone de Medici. Zemřel bez dětí v roce 1737 a měl sestru a ona nashromáždila všechny jejich umělecké předměty, hlavně obrazy a darovala je městu Florencii. L'Elettrice Palatina, c'est celle qui a tout ce qu'on voit dans les musées, dans l'Uffizi, tous les. Takže díky ní se na ně může každý podívat v muzeích. Ale ani ona neměla děti. Takže rok Medici skončil. Voilà, de la collection Medici et tout ça. Mais en tant que elle et lui, son frère était le seul dernier Medici qui n'avait pas eu d'enfant. Donc c'est fini. La ligne c'est. No a jak bude pokračovat váš rod? To nevím, jsme dvě sestry. No dobře, a dál? No, podle zákona si můžeme po svatbě nechat dívčí jméno. Tak to si asi se sestrou určitě necháme. Nemáme mužské potomky, no. On va essayer de garder à côté du nom de Marie, on va essayer de garder notre nom, au moins voilà. No tak to teda nemáte moc jasnou budoucnost. Já na budoucnost nemyslím. Život je těžký už v přítomnosti, tak proč bych pořád myslela na možná ještě těžší budoucnost? Budeme žít a uvidíme. Tak budeme žít a co budeme dnes večer pít? Naše víno od růdu Vernaccia několik druhů. Pak Chianti, dále víno Bolgheri a Super Toscanu. To je naše tradiční víno. To je odrůdová směs?
No, abych to ujasnila, Super Toskana není denominační víno. No ne, hodně lidí si myslí, že musí být z určitých odrůd. Ne, Super Toskana to je vlastně takový amerikanismus. Za to může Parker. No, parce que beaucoup pensent que c'est lié au cépage. Donc ça doit être ça, alors c'est Super Toscan. Non, Super Toscan c'est américain, c'est les journalistes qui ont inventé. Zkrátka, hledal se výraz, jak nejlépe pojmenovat nejlepší toskánská vína. A ta mohou obsahovat jakékoliv odrůdy. Cabernet, Merlot, Syrah. Naše Super Toskána je čistá Sangiovese. To dnes večer ochutnáme. Takže není směska, čistá Sangiovese. Ano, to mám dnes tady, ale vyrábíme ještě jedno Super Toskána. A to se jmenuje Milány. Mil'an, tedy tisíc let. To jsme udělali tisíciletému výročí založení naší usedlosti v roce 1994. No tak se ještě podívejme jednou na Pražský hrad, nádherně nasvícený. Nádhera. Zbožňuju Prahu. Tak to byl takový pohled do historie a vlastně u té historie ještě zůstaneme, protože mým hostem je pan docent Jaroslav Šebek. Dobrý den. Dobrý den. No a řekneme si, co bylo v listopadu za, to je takový blbý obrat, za historické události, tedy jaké historické události proběhly historií napříč listopadem, abych to řekl vzletně. Co je to první datum, kde bychom se mohli dotknout? Tak já si myslím, že takové první datum, které se nakonec týká i Prahy, je 3. listopad 1918 a stržení Mariánského sloupu. Takže a to stálo na Staroměstském náměstí. Přesně tak. A tam se v podstatě s tímto datem pojí i datum 8. listopadu, protože ten dav, který přišel na Staroměstské náměstí, přicházel ze sociálně demokratické demonstrace, která se konala právě na Bílé hoře, která samozřejmě je spojená s tím 8. listopadem 1620, to je myslím asi jedno z nejtragičtějších dat naší historie a vlastně v té kolektivní paměti je spojeno vlastně s těmi nejvíce asi negativními emocemi, pokud pomíneme pak 20. století. Ale to je takové datum, ta Bílá hora v podstatě bitva nebyla a vlastně to jenom vyústění jakési situace, dá-li se tak říct. Ano, ovšem situace, která nás pak uvrhla do situace, že jsme byli naprosto pod habsburskou nadvládou a v té kolektivní paměti skutečně přetrvává tato éra jako ta doba temna. I když samozřejmě historici by už k tomu řekli možná i světlejší stránky a současná naše historie v podstatě se věnuje různým interpretacím i této doby, takže já bych řekl, Není to tak už jednoznačné, ale rozhodně v tom roce 1918 to bylo naprosto nejčernější datum naší historie. Dostali jsme se pod habsburskou porobu. A 1620 chcete říct, říkal jste 1918. Ne, v tom roce 1918 to bylo opravdu vnímáno jako to naprosto černé datum historie, rok 1620. Jo, a byl to začátek tedy i rekatolizace, vlastně brutálního potlačení názorové jinakosti, konfesní jinakosti. Takže právě ten dav, který přichází na Staroměstské náměstí, do jisté míry účtuje s habsburskou dynastií a účtuje s katolickou církví prostřednictvím stržení Mariánského sloupu, který ovšem nebyl postaven na oslavu vítězství. To bylo kvůli moru, ne? Ne, to bylo totiž postaveno v roce 1650 jako oslava v podstatě statečnosti Pražanů, pražských studentů, kteří v roce 1648 hájili Prahu před švédským náporem. Takže to byla vlastně památka spíše na konec 30leté války, na hrdinství Pražanů, ale samozřejmě revoluce asi na detaily nehledí, takže Mariánský sloup
to v podstatě odskákal za všechny ostatní symboly, protože pokud bychom byli důslední, tak ten symbol, který víceméně stělesňuje vítězství katolíků na Bílé hoře, je například pražské jezulátko. Kostel Panny Marie Vítězné v Karmelické ulici. No ovšem, pražské jezulátko je vlastně ten roztomilý Ježíšek a to asi v té době nikoho nenapadlo útočit zrovna na tento symbol. Mariánský sloup se tam vlastně vyjímal hned vedle tehdy už stojícího pomníku mistra Jana Husa. Takže byl a navíc pražské jezulátko je dobrý marketingové lákadlo. No v té době... A v té době nebylo samozřejmě letos. Ale máme potom další listopad, hned o pár dnů později 11., což nemyslím svátek svatého Martina, ale konec první světové války. Přesně tak. Je to totiž tak, že možná teď u nás najednou se stal 11. listopad poměrně frekventovaným svátkem, ale v posledních letech, hlavně kvůli svatomartinskému vínu. I když myslím, že to je tradice, která je v podstatě... Ano, stoletá tradice, o které nikdo nevěděl před pár lety, ale pane docente, jedna věc je, samozřejmě Francie slaví konec první světové války daleko důrazněji než třeba druhé, ale my jsme vlastně prohráli tu válku, když se to tak vezme. No, tu první. To je právě... Nebo vyhráli jsme ji, nebo prohráli? No, my jsme byli na straně vítězných mocností. A no, to ale my jsme byli Rakousko. To byl geniální tah prezidenta. A Rakousko prohrál. Tehdy teda ne ještě prezidenta, předsedy vlády Tomáše Garrigua Masaryka, který dokázal přesvědčit spojence, tedy dohodové státy o tom, že my jsme na té správné vítězné straně. Takže z tohoto důvodu samozřejmě také vzniklo Československo. Bylo už v té době uznáno, dokonce ještě předtím, než tento stát byl proklamován. Takže dokonce měl i ústavu ještě předtím, než měl tedy definitivně schválené území. Takže tohle to všechno se odehrávalo také a myslím si, že právě my tady v Čechách máme zafixován především ten 28. říjen. A už třeba ne tolik, možná teď se to mění, ale ten 11. listopad jakoby z té naší paměti trošku vypadl. Já jsem rád, že se teď alespoň slaví Den veteránů. Bylo to připomínáno, myslím, poměrně důkladně. Zase je to záležitost spíše tedy posledních let, ale je dobře, že se tento svátek připomíná. Já jsem za to velice rád, protože tady taky je třeba si uvědomit, proč Francie, ale nakonec i Velká Británie si to tak intenzivně připomíná, protože ty jejich ztráty byly opravdu masové. A proto například z tohoto důvodu se jim nechtělo v roce 1938 jít znovu bojovat za Československo v době podzimní krize roku 1938. Proto také je třeba i z tohoto hlediska chápat jejich souhlas s Mnichovskou dohodou. Byla to zrada, ale my se taky musíme ptát, co k tomu tyto státy vedlo. Byla to ta jejich obrovská... To byla tragická zkušenost pro tyto státy, protože vykrvácelo mnoho mladých mužů, jak Francouzů, tak Angličanů. Já jenom, abychom nezapomněli na 17. listopad, který sice uplynul a už se o tom mnoho pohovořilo, ale přece jenom to musíme zmínit. To je nejvýznamnější, možná z těch dat, nejvýznamnější datum. Rozhodně, já myslím, že si ale máme připomínat oba dva 17. listopady, jak rok 39, tak rok 89. Takže já sám právě jsem... Vidíte to, promiňte, ono to vlastně souvisí, jak jste říkal, s těmi mocnostmi. První světová válka, nechtěli vykrváceli, nechtěli se angažovat, Mnichovská dohoda, 17. listopad 30. a teď následně 89. Ono to vlastně všechno, jako by to někdo splétal těmi... Ne všechny, jakoby... Tyto nitky listopadu jsou zvláštním způsobem spojeny, protože vedle 17. listopadu je dobré si připomenout i 9. listopad roku 89, a to je pád berlínské zdi, a 12. listopadu svatořečení Anežky České ve stejném roce, které pak vlastně všechno ústí ten týden do 17. listopadu. A to jsme ještě nezmínili, nezdařený pivní puč Adolfa Hitlera v roce 1923. Přesně tak. Přesně tak. A přitom je to zrovna výročí, které má kulatý podtext 90 let. A je to opravdu první, řekl bych, generálka Adolfa Hitlera, jak převzít moc. Listopad nabitý událostmi. Je ještě nějaká událost, která se udála v listopadu, kromě úmrtí nebo narození?
tak já si myslím, že těch událostí je celá řada a já si myslím právě, že zrovna listopad 1989 si můžeme připomínat den po dni. Já myslím, že těch událostí je hodně. Nakonec pak 17. listopadu roku 1990 se tady uskutečnila první návštěva amerického prezidenta v úřadě. George Bush, protože byl tady například Richard Nixon, ovšem až poté, co už tedy prezidentem nebyl. Uh-huh. Návštěva George Bushe staršího byla vlastně první návštěva, oficiální uh-huh. tedy návštěva. Na tom ještě zajímavé, už máme jenom minutku, ale na tom je zajímavé, jak se historie interpretuje a potom dezinterpretuje anebo upravuje. A 17. listopadu 89 se to týká také, protože čím dál více hovoří o nějakých temných silách, které to STBáci že vyvolali něco a tak dál. A vlastně už si ta historie žije vlastním životem. Nemáte ten pocit? No já mám pocit, ale že právě to je vždycky každý po bitvě generálem, ale já si myslím, že i všichni, kteří jsme to prožívali toho 17. listopadu a dalších dnech 89, já prostě si nemůžu pomoct, ale skutečně to byla jiná atmosféra, než jakou se třeba dozvídám z různých těchto konspiračních teorií. Všichni to pamatujeme. A jsme rádi, že jsme zvonili klíčema, teda aspoň já. Já jsem za to velice rád. Pane docente, já vám moc krát děkuji za návštěvu ve studiu. Doufám, že příště se uvidíme zase, abychom probrali nějaké historické události. A těším se na příště. Díky. Já děkuji za pozvání a naschánou. Než vám představíme dalšího hosta, podíváme se na malou ukázku a vy si zkuste vzpomenout, ve kterém filmu tato herečka hrála. Dá se říct, v kolika ti zemích světa jste byla? Ne, nedá se. Není ne. To tak hodně, ale je to... Jsou města, nejenom státy. Aha. Takže já, jestli beru tam Anglii, tak to je různé. Nebo Izrael, nebo já nevím, nebo Itálie, nebo Řecko. No, ale můžu vám říct, že ještě, já myslím, že měst je víc, než mě zůstalo žít, kterých já chtěla by ještě být v Evropě teď. Protože, co znamená Paríž, jo? Celá Francie, nebo jenom jich Francii celou, nebo Španělsko, nebo Portugalsko. Já všude byla, ale jenom někde 3 dny, 4 dny, to je možné jezdit a jezdit. Byly by penízky. No, ne, to je pěkný. Ledička. Tak já vám řeknu víc, to je vůbec, já, když přijedu někam, tak první, co já dělám, já nekoukám na architekturu a kupuju magnet, to je hlavně příčina. Proč tam jedete? No. Ale všude, a řekněte, každý národ má svoje charakteristické pití. V Rusku to byla vodka, tak vypijete jo, ne, asi vodku. Já piju jenom vodku. Ale jo, já piju jenom vodku. A to mají všude na světě, myslím, ne? Jo. Ale ne, no v Itálii já nepiju vodku, grapu a no víno ne, ale grapu, koněk. Ano, to je pálenka z těch matulin. No takže, ale v Řecku, od v Řecku já piju Mitaxu například, ano. Taky ne víno. No, a co pijete ve Skotsku? Nebyla. Nebyla jste? Představte si, vod. Ni v Skotsku, ni v Jirsku. Nebylo, to ještě... Ale nebylo. Anglii tady vidím. Anglie, jo. Ano. Anglie, v Londýně já byla kolikrát, i v Oxfordu i tak, ale, no. Ale nebylo tam. Mhm. Například nebylo v Norsku. Aha. Byla všude v Skandinávii, a v Norsku ne, takže já mám ještě hodně. Ještě máte rezervy? Velké.
Nebo něco v Americe. Já byla několik raz v Americe. Já jezdila celou Kalifornii. Hollywoodu tady. Tady máte Hollywood. I bylo u mě vystoupení tam. Ano? Tam byla vše zajímavá historie. Já jela do Kalifornii k svým kamarádům. Já všude mám kamarád. To je ještě moc dobře, protože já nemusím brát hotely. Takže přijeli jsme do Kalifornii a v tu dobu běžel ten seriál ruský, za který já dostala tu cenu. I moji kamarády rychle stali říkat, ona je tady. Takže oni organizovali 5 nebo 6 vystoupení. И я так по Калифорнии ездила еще и меняла пенисски за то же працу. Так то сте выступала в тех шоу, таких, в тех разговорах? Просто вот так, как с вами. Так, единый был музыкант за мной. А диски заграл? Ну, он заграл, я не что там заграл. Я играю был бы. Ну, то это звонит. Так же Америку я, в Америце я была несколько раз. A paní Liliana Malkina ve studiu, dobrý den. Já jsem Lilian. Lilian Malkina. Já jsem Liliana. Jo, dobrý den. Já jsem den. To přechýlil slovansky. Nic, v první řadě bych vám chtěl poděkovat, že jste vážila cestu a přišla k nám do studia, do televize Metropol. My vždycky hosty uvádíme nějakou reportáží a tady jsme se vlastně dozvěděli, co chci říct, že nejste jenom ta babička z filmu Kolia, ale že jste hrála v prestižním, to byl ruský seriál, za kterou jste dostala cenu. Jménem Baron. O čem byl seriál, co jste tam hrála? No to je detektivka, ale já hrála sestru hlavního hrdiny a je to seriál velký, takže v dvou slovech toto není. Samozřejmě, jenom mě zajímá, vy jste dostala cenu za herecký výkon a bylo to cena v Rusku, nebo kde? Cena v Rusku, jo. A ten seriál šel jako pro americké publikum potom? Jo, ale ruský publikum. Pro tam ruské. Jsou ruský kanály, prostě všude jo, jsou ruský pro kanály. Pro krajany teda. I tady, pro krajany, tady. Taky viděli tohle po ruskému kanálu. Aha. Takže tak se o vás dozvěděli, že jste tam a už jste byla ve středem pozornosti i v Hollywoodu. Jo, to je paráda. Nebo to byla paráda, protože to mě dala na penízky na to, aby já pokryla cestu tam a zpátky. My jsme vlastně nastínili tady tím, že jsem to ukázal, tak aby bylo jasno, že vaší velkou vášní je cestování. Je. Že jste cestovala vlastně celý svět. Kde jste byla nejdál? Вот teď я уж přesně, а nejdál, za prvé je to Kamčatka, začneme tím. Potom to je Hongkong a Jižní Afrika. A Amerika, takže hranice s Mexikem, nevím, kolik kilometrů to je víc, míň, ale... A zajímavé na tom je, že vlastně ten bývalý Sovětský svaz, já musím teda zdůraznit, že jste z Estonska. Z Estonska jsem, ale to je bývalý Sovětský svaz. Ale byl to bývalý Sovětský svaz. Určitě. A tam vlastně byly největší vzdálenosti. Vy jste jezdila se souborem na estrády. A vy jste vlastně jezdila, tady se řekne, jedu na zájezd do Vyškova, ale tam, když se jede na zájezd, tak se jede vlastně tisíce kilometrů. No určitě, to zájezd je na měsíc. A tady na otočku. To je velké. Ano, tady je to na jeden den a tam je to na měsíc. Na otočku, hlavně. A ještě mi řekněte, na té Kamčatce jsou tam stejní lidi se stejnou mentalitou jako třeba... V Rusku. Jako v Rusku? No, určitě. Krom těch, tam jsou Čukči. Slyšeli, co to je Čukči? To je takový šikmo, takový, který málo bydlí, málo pijí spirt a jedí čerstvé ryby. Tak to jsou Čukči. Oči. Jsou Čukči, nejsou Rusy. Vy jste byla 5500krát na zájezdě? 5500krát jsem byla na zájezdě během 25 let. Než jste odešla do Česka? Do Česka. K nám a začala a myslela už v životě nebudu ni na zájezdech, ni na jevištích. Nikdy. Ale nestalo se. A teď se vás zeptám, protože když někdo udělá nějakou věc, ať už je to role nebo písnička, cokoliv jiného, tak vzejde ve známost právě tady tím počinem a dostane nějakou nálepku.
Nerozčiluje vás to, že máte nálepku, to je ta, co hrála babičku v Koljovi, anebo vám to naopak otvírá dveře někam dál? Víte, mě otvírá dveře, když mě dají sednout v tramvaji nebo pustí do toalety. Takže já vám řeknu, dřív to mě děsilo hrozně. Protože já nechápala, jak to je, jenom Koljova babička, Koljova babička. A teď mě se líbí. Ať pamatuju do konce života, že jsem Koljova babička. To je dobře. Ale nejenom to, samozřejmě vy jste vynikající divadelní herečka. My to budem... nevím, to je to, já nemůžu posoudit. Já jsem se o tom přesvědčil, doufám, že ještě přesvědčím. A my si teď pustíme, než budeme pokračovat, další ukázku jo. Ze včerejška. Ze včerejší zkoušky. Závist. Závist. A kolem sami abstinenty. Jsou druhu, kapitáne. Co? Dovolte mi podat hlášení. Dovej. Naše loď zachránila ženu. Je to cizinka. Totálně podnapila. Rusky nemluví. Vlastně několik slov rusky zaspívala. Rusákovi mezi oči už se víckrát nepomočí. Čert pobíry ženu přivést. Že za sebou také mrtvé tělo, soudruhu. Jože. Ženu přivést. Ne. Stop. Stop. Nic не привезти. Вот как это, понимаете, женщина, это же не просто так. Это один раз за много лет, понимаешь, понимаешь? Женщина, потому что ее брат, понимаешь, это же все-таки мы же не абсолютно не джентльмены, понимаешь? Мы же тоже умеем, понимаешь, перчатку одеть. Жену привезти! Жену! Привезти! Капитан Анастас Трейталев. Линия Раваско. Косете се, мадам. Мадам, я цизинка? Speak you English? Parli Франции? Sprechen Sie Deutsch? По-русски ее мать можешь пару слов сказать, нет? Сем финка. Пензионована вдова по полковнику Райнеру Раваскови. Боже мой, падла сам до русского заедь. Ну, to ne, to ne. Proč jste zpívala tu píseň před posádkou? Proč jste zpívala? Co mají Finové proti ruské flotile? Nezlobte se, rozhodně jsem neměla v úmyslu někoho urazit, ale v daném okamžiku mě jiná ruská slova než Rusákovi mezi oči už se víckrát nepomocí nenapadla. Pochopte, když se dám v mém věku plavit celé hodiny sama po moři s mrtvolou, není divu, že je poněkud vyvedená z míry. Okolnosti mě donutily pít silné pivo, neboť pitná voda na lodi nebyla. Soudruhu kapitáne, lodní lékař provedl ohledání té mrtvoly. Příčinou smrti je fraktura lebky. Ne. Byly nalezeny i další zlomeniny. Přejete si, aby lodní radista podal zprávu o... Zatím ne. Vy umíte být ostrý jako břitva, kapitáne. Zrovna takový byl býval můj neboštík manžel, plukovník Ravaska. Bojoval proti rudé armádě. Na východní finské frontě. Proti nepříteli neměl nic osobního. Byl to voják z povolání. Sláva gerojem. Sláva. Tak, viděli jsme malou ukázku. No to je zkouška, to ze zkoušky, není, samozřejmě, zkouška, ze zkoušky divadelní, z představení, které se hraje v Pražské Viole, které se jmenuje Stará dáma vaří jed. S Naďou Konvalinkou hrajete tady v této hře, ale ještě než si o ní řekneme, vy máte 50 let. Ne, já mám 50 let. Vy máte 50-leté výročí, vyprávějte. Cože? Vyprávějte o tom. No to ne, já mám výročí, ale Viola, nejpřekrásnější malinké divadlo Viola má teď od včera, předvčerem, má 50 let. To byla dřív taková kavárna, vinárna, o které já ještě nevěděla, protože já jsem tady jenom 20 let, ale už během těch 20 let to změnilo se i lidi, divák, může tam dostat, jestli bude chtít. Liriku, poezii, může divadelnou hru, může dostat tam koncerty, může dostat všechno. A teď už takových 10 let, tam prostě to je normální divadlo, kde hraje se normální představení. Ano, to byl dřív takový klub poezie. Klub poezie, a teď tam můžeš prostě
člověk může najít všecko, co bude chtít. Mm-hmm. A řekněte mi, od kdy hrajete ve viole? Uplatnila jste se tam? Ve viole hraje nejdelší 17 let. Mm-hmm. A když jste přišla do České republiky, jak jste byla přijata? Šla jste s tím, že budete hrát divadlo? Ne, ne, ne. Já chtěla být biletářkou. Já nemohla si vymyslet tohle, protože činohra je jazyka, co já jsem handicapovaná. Já i do teďka neumím, takže... Ne, ne, já nechtěla vůbec být herečkou, ale vyšlo tak, prostě vyšlo. No ale vy jste byla herečka. No já povolání, jsem byla herečka, samozřejmě. No tak. V kterém, řekněte, v kterém divadle jste v Estonsku začínala a co bylo potom? Já prosím vám řeknu tak, aby to bylo kratší, já byla působila v 15 divadlech. To znamená, to byl Tallinn, Estonsko, hodně divadel v Petrohradě, v Moskvě dva divadla, divadlo na Tagance, a divadlo Kejklíř, antisovětské divadlo, s kterým já potom byla v Bělorusku, na Sibíři i tak dále. A to je právě ten Kejklíř, vy jste byli vyhnaní přece. My byli vyhnaní v roce 68. I v ten den, když byla tady invaze. Jak jste na to reagovali? My reagovali tak, že my nehráli v ten den. Takže to byl ten důvod, proč vás komunisti... To byl skandál. A vy jste mi říkala, že když vás vyhnali někam na Ural, že to byly vlastně nejšťastnější chvíle. Na Sibíř. To byly nejšťastnější dny, ne v plánu, že my byli na Sibíř. A tam bylo umění, tam bylo zajímavé moc. Nejvíc za celý život já jsem působím na divadle 53 roky. A nejzajímavější bylo tohle. Ten Kejklíř, který my hráli na toj Sibíři, v tom Bělorusku, tada. Takže jste byli ve vyhnanství, ale tam jste měli svoje jo, publikum. Ale v vyhnanství jsme byli tři roky. A vlastně měli jste svobodu. Měli jsme svobodu, ale nás vždycky zase zavírali. I potom my nemohli jezdit domů, protože nebylo peněz. Nebudeme říkat něčem jiném. Mm-hmm. To bylo tak daleko. Mm-hmm. Že... A řekněte mi, jaké role jste hrála nejvíc? Jestli vy na mě podíváte se tak jako diváky, nebo diváci, to je vždycky pletu. Diváci nebo diváky? Diváci. Diváci. Tak vy vidíte, že já v životě nehrála Juliu, Romeo a Julie. Já vždycky hrála komediální role. Vždycky. Vždycky já komediální, absolutně komediální herečka. A teď poslední moje role tady, v divadle na Vinohradech, tam já hraju skoro poprvé tragickou roli. To mě moc baví. To je ta písnička? Ne, písnička. Já hraju zase komediální roli. To jsem viděl. A to je Nepovedené svatby nebo nějak tak. Uh-huh, uh-huh. Takže hrajete ve viole v divadle na Vinohradech? Moje divadlo je divadlo Fidlovačka, v kterém já působím 15 let. Potom hraju hodně v Ypsilonce i zřídka v Kalichu, takže 4,5. A ta role v Ypsilonce je zajímavá, řekněte mi o ní něco. V Ypsilonce? Ne, no, v Ypsilonce hraju v Babičce a to je Ypsilonka. Proto já můžu v Babičce hrát cizí kněžnu. To všichni chechtají vždycky, když uslyší, že já hraju cizí kněžnu. Ale v Ypsilonce to může být. A hraju s velké chutí, s velké. Každý by čekal, že právě hrajete babičku a just no, nebo hrajete... babička, jo, vůbec v české klasice, vůbec jak já můžu hrát. Ale, no, tak to je Ypsilonka. Já je moc vděčný. A teď ještě mi řekněte, kde byl ten první okamžik, když jste přišla do Prahy? Koho jste potkala? Jak se to stalo, že jste začala hrát divadlo? Protože to je vždycky jenom... Divadlo hrát, jak stalo? Nebo film, nebo ne, jak... Film byl film. Já jsem dostal dokoli. Já měla už 15 filmů, ale koprodukčních. Já byla prostě v takové agentuře u Jessica, syna Jesse. Tam mě začali brát na filmy, takže já na začátku byla ve filmech. Takže... A v 93. už já byla na Slovensku 3 měsíce v koprodukčním filmu s Francouzami, Američanami, Angličanami. Georgina jmenovala se. I tak to už začalo běžet.
A pak už to šlo. Ale šlo filmy. Ano. Tam nebylo, protože koprodukční filmy byly v angličtině, v němčině. Tam dva slova tak, dva slova tak. Já nemusela mluvit česky. No a Kola už byl polučesky, poloruský. Ano. No a tak dále, tak dále. A tak to šlo. Takže jsme se pěkně v tom rozhovoru vlastně vrátili okruhem na začátek vaší, použiju to slovo, kariéry. No můžete, protože už vás skončí pomalu. Já myslím, že by neměla, protože... To není sranda. Víte co, já jsem viděl včera tu vaši vitalitu, s jakou jste hrála to představení a bylo to úžasné. Takže díky, já vám za to děkuju. Děkuju. A ať se vám daří a přeju vám ještě hodně rolí. Děkuju a vám zdravíčka. Děkuju. Děkuju. Tak přátelé, to bylo Na vrcholu a buďme pořád na vrcholu, anebo jak říká Eugen Brixius, stagnujte, ale stagnujte v zenitu. Můžete se těšit na příští Na vrcholu, mimo jiné přijde herec, písničkář, básník a také malíř Jan Vodňanský a bude vyprávět o svém přátelství s Jiřím Voskovcem. Těšte se, já se těším taky. Mým hostem je František Bulava. Franto, ahoj. Ahoj. Můj spolužák, kolega, sportovec. A Františku, ty jsi tady proto, protože jsi byl na Havaji. Ne, že by ses tam jezdil opalovat nebo surfovat, ale ty jsi tam byl na závodě Xterra. Prosím tě, co to je Xterra a v tvém věku, co jsi tam vlastně dělal? Tak je to pravda, byl jsem na mistr světa v terénním triatlonu. Xterra vlastně licencovaná ochrana známka pro tenhle ten druh sportu. A zúčastnil jsem se závodu, který pozůstával z 1,5 km plavání v moři, 32 km jízdy na horském kole v členitém terénu a 9,5 km běhu taky docela v členitém terénu. To vše bylo v tropických podmínkách. Startovalo se při teplotě 40 stupňů a závod, když se končil, tak vystoupala teplota až na 45 stupňů, což byl docela jako velký záběr. No, tak to může být dokonce zdraví škodlivé tady tohle, teda to ti řeknu. Já mám jeden takový zásadní dotaz, kvůli kterému vlastně tady jsme. Já, když jsem skončil aktivní sport, tak jsem běhal a ten běh jsem musel taky potom jako ukončit jogging a přesedat na kole, protože mě bolely klouby. Tak a teď mi řekni, jak seš na tom s kloubama. No já jsem v podstatě taky bývalý běžec, i když jako trošku jiných tratí. Já jsem běhl trošku delší tratě, těch 5 až 10 kilometrů na rozdíl od tebe. A samozřejmě ta opotřebovanost těch kloubů je, u těch běžců je vysoká, protože kilometráž je velmi jako vysoká. Já jsem začal mít trošku problémy s těma kloubama už takovou delší dobu a taky kvůli tomu jsem prostě musel ten sport trošku upravit a změnit v podstatě ten sport na zběhání, na triatlon, což je milosrdnější vůči kloubům. A no tak to kolo je milosrdnější, není to jenom ten běh, že jo? To kolo, to plavání, samozřejmě. To plavání jako dobrá regenerace. A protože jsem používal různé přípravky, které prostě byly určeny na podporu jako výživy kloubu, ale žádné nesplňovaly takové ty moje představy nebo neměly takový účinek, jaký bych si představil, tak jsem jednou zhlédl na vaši televizi z okolností v pořadu Na zdraví, besedu pana doktora Trče, kde mluvilo o gel modelu. A protože se mi to trošku tak jako zamlouvalo, podíval jsem se dále na klinickou studii na stránkách firmy Eurocat, kde prostě ten gel model byl. No a slyšel jsem samozřejmě něco i od různých jako svých kamarádů běžců, že to docela i zabírá, že to funguje. Tak jsem firmu oslovil, zkusil jsem prostě s nimi jako pojednat a nabídli mi k vyzkoušení 3 balení. Ať to zkusím. Tak jsem to zkusil a ono to opravdu začalo zabírat. Už po 2 týdnech jsem cítil takový lehčí nohy. Ono je to... No, jako to bolí, prostě to nebolí, já to znám, to nebolí na zátěž, ten kloub dřepy udělá člověk, ale bolí to na pohyb, že jo. Jakože nemůže, že to dře, tam ty chrupavky nejsou prokrvený. A
Takže dva týdny a jedna taková, jedna štamprlka denně, že jo? No, ono je to docela dobře naštěpený, tenhle ten gel model. Takže, to je ten účel, co tomu pomáhá. Tento prostředek je naštěpený, čili natrávený. Dalo by se říct jako natrávený. To znamená, tělo nemá další větší výdej energie a další starosti s tím, když takhle v uvozovkách řeknu, aby tenhle ten přípravek nebo tuhle tu tekutinu zpracovalo nebo prostě zabudovalo do vlastních vláken, do kloubů, do chrupavek, do šlach. Dobře to chutná, není to třeba nějak dlouhodobě smíchávat, dá se to nalejt do jonťáku, do vody, do čaje, dá se to pít v podstatě kdykoliv ráno nebo po zátěži. Já jsem vyzkoušel obě dvě metody, prostě jak ráno před zátěží, tak i po zátěži, jako třeba na večer. Piju 30 ml denně, opravdu mi to pomáhá. Po 30 dnech jsem vlastně zjistil, že mi křupe dost podstatně méně i v kloubech, jako v koleních kloubech, což prostě mělo velký účinek a dělal jsem si předtím i nějaký takový testování, jak mi to tělocvikáři umíme. Dělal jsem si dřepy před a po užívání gel modelu po nějaký době a na levý noze se nemohla až tak udělat třeba dřep jako pořádně. A po 30 dnech jako ten dřep jsem udělal bez nějakých větších problémů, takže na mě to zabírá, na mě to funguje a můžu to jenom doporučit nejenom sportovcům, ale i lidem, kteří buď mají nějaký problémy menší nebo větší s kloubama nebo se šlachama, anebo jako prevenci, což u sportu, které jsou prostě v dnešní době náročné, všechno se zrychluje, všechno je prostě silovější. Takže myslím, že prostě... Františku, my se teď ještě se k tomu dostaneme, ale ty podívejme se na ten závod. Myslím, že kousek máme natočenýho, že jo? Františku, to jsou přípravy na ten závod, ale v podstatě ono při tom závodě vás ani nikdo moc nemohl filmovat, že jo? A ten start akorát, je to tak? Dalo by se tak říct, protože naše výprava pěti kluků, kteří jsme tam jeli, tak v podstatě všichni byli jsme závodníci. Takže doprovod jsme neměli, takže my jsme se orientovali v podstatě, nebo naší starosti bylo připravit se na ten závod, nic nezapomenout, připravit si všechno pořádně v depu, mít připravené občerstvení, připravenou speciální stravu na závod a prostě nic neopomenout a tyhle ty propagační záležitosti trošičku možná na škodu šly mimo nás, ale důležitý pro nás byl výkon a účast v tom závodě a podat prostě co nejlepší výkon v podstatě na hranici svých možností. Všichni jsme dokončili úspěšně, takže... No a teď se pochlub teda. Jak si dopad? No nevím, jestli se můžu chlubit, ale... Jedna kamarádka mi psala, že brambory jsou v dnešní době velice drahé a vzácné, takže bral jsem bramborovou medaili, to je čtvrté místo. Já myslím, že umístění v první pětce na mistrovství světa v terénním triatlonu je pro mě obrovský úspěch, takže já si toho velice považuji. Teď ještě vždycky se mě, když já vždycky říkám, že se člověk někde umístí, jak se, a z kolika ti? Jo. Správná otázka, Martě. Sportovci tohle to pokládají. No. Takže já jsem byl ve své kategorii z 83 lidí čtvrtý a celkem nás bylo asi 664 závodníků a závodnic, kteří nastoupili ke startu a jestli se nepletu, asi 580 mužů bylo na startu tohohle závodu všech věkových kategorií, včetně profesionálu, ale i věkových kategorií age group. A ty jsi jaká kategorie? Já jsem kategorie už trošičku jako taková starší, mezi 45 a 49 lety. Na mezinárodních mistrovstvích nebo na mezinárodních závodech se počítají kategorie po 5 letech, což je myslím takový spravedlivější, protože 5 let je už docela velký rozdíl. No ale je to obrovský úspěch z takového počtu ve tvé kategorii a samozřejmě asi budeš děkovat tady tomu přípravku gel modelu, protože bez něj bys to asi nedokázal. Já jsem už na začátku sezóny měl takový trošku problémy, přece jenom ten trénink se už projevoval, trošku mě pobolívalo pravý koleno a mě tenhle ten přípravek docela dost pomohl, protože fakt došlo k takovému zlepšení a mohl jsem v podstatě
ač to zní k neuvěření, ze dvou tréninkových jednotek běhu přidat jednu a celkově prostě moje počet tréninkových jednotek vzrostl takhle na 3 v týdnu, což jako myslím si, že je dostačující u terénního triatlonu, protože je potřeba trénovat hlavně kolo, které tvoří 60% v podstatě času v závodě, a pak plavání, protože plavání, jak se říká, to jsou vteřiny zadarmo. Na ten běh se člověk musí strašně nadřít, aby se třeba zlepšilo minutu, kdežto v plavání je to otázka spíše techniky než nějaký síly nebo nějaký vytrvalosti, která je v podstatě, dá se říct, i transferem z kola jako možná. Teď mě řekni ale tu docela důležitou věc. Ukaž medaily a přitom vyprávěj, kolik to stojí a kde to můžu koupit. Tak já tady můžu ukázat do kamery, můžu ukázat v podstatě účastnickou medaili, kterou dostane každý. Jak vidíte, je na ní napsáno Survivor, to znamená přeživší. Já jsem přežil, bylo to opravdu náročný v těch klimatických podmínkách dokončit jako ve slušném čase závod. No a gel model si můžete všichni koupit za cenu cirka 435 korun. V podstatě k dostání ve všech lékárnách. No ale nějakou adresu speciální přece ta gel model má, třeba takže internetovou. Pořídit to můžete, když si naklikáte jako adresu nebo napíšete si gelmodel.cz, objeví se vám to domácí lékárna, kde firma Euroka distribuje tenhle ten přípravek, a ne tenhle přípravek, ale i spoustu jako jiných přípravků, které se zabývají anebo jsou určeny k podpoře kloubní výživy, k podpoře kloubu, a nejenom pro lidi, ale taky třeba pro pejsky, pro zvířata, pro kočky, takže ten záběr výživových doplňků je širší. Myslím si, že každý by měl se trošku zamyslet nad tím, co dělá, jaký sport, jakou pohybovou aktivitu, a ta prevence myslím, že je taky na místě. Strava, je na to místě. Je velmi důležité. Františku, děkuji ti za rozhovor, za návštěvu ve studiu. Já doufám, že se ti bude dařit s gel modelem dále, aby nás ty klouby nebolely, abychom dělali dřepy, mohli běhat a být pořád stále aktivní a být pořád jaksi v tom zenitu a na vrcholu. Děkuji a ať se daří. Já taky děkuji za pozvání do studia. No a Martine, doufám, že se někdy jako potkáme v nejbližší době na kole a svezeme se spolu. Určitě. Děkuji.